Všimněte si, že zásahová jednotka, přestože ví, že zhruba kde se pachatel nachází. Pachatel je na místě zadržen, vytažen z vozidla, poután a následně bude policisty zásahové jednotky eskortován do policejní cely. Máte možnost si všimnout, že opravdu celý zákrok trvá pouze pár okamžiků, pár chvil, pár vteřin. Někdy právě těch pár vteřin je rozhodující otázka. Zdali nám úplně přežije, či nepřežije.